Pits. Tak, jak jsme na tom? Zkušenosti... Pancíř... Třikrát krytý čak. Nám schází 130 spousta. Jsme tady na tom 60 jakých 110. Nebyl taky dost. Ale no tak. Tak uvidíme. Dokrylajtík. Ebr, Ebr, a, 56. První to tam trošku dve. Musíte muset maličko... Maličko stlumit. Je tady. Někde tu je. No jasně, a je v tom prázdnu před náma, nebo až za ně? Prázdnu před náma, nebo až za ním. Bude bolet. Kde je pan Java, držte? Pan Java? Někde tu je. No jasně. Počkej, nemám čas, umírám. Jak to? Tak
Jo, nebo to zbírá. Ty vole. Tady nebude. Ebr zajízdí v pohodě, ne? Co si myslíš, Ebra? Podání mu je v tom. A je v tom prázdnu před náma, nebo až za ním? Martin, kde jsi? Pan Java. Je tady. Někde tu je. No jasně, a je v tom... Prázdnu před náma, nebo... Jedna? Aspoň se to tady můžu... Musím muset platit daně. Zdrojte, jak ty čulino. Uej! Ty čašničky už to nejsou, to už to prodáme. Zastavit pancíř, jo? Ed, kam furt lezeš, ty vole? To si počkáme? Nápisy. Proč to nejde prodat? Takové píčoviny. Řipku a řipku, ty vole. Zničte se mu vozidel. To je tady. Prestatka Panther a Leloš India, no. Onem, šup. To je
Proč mi to tam furt skáče? Jož. Jak se nám daří? Oj. Jsou stanky. Do vesnice. Taky jdou tanky, já jsem dal dvě bitky ráno a čoupy, mi moc se nedařilo, tak jsem to vypol. Já jsem dal první. A vše devítky samozřejmě pěkně vzadu. Ale povedlo se mi jednou bitvou udělat všechny první tři místa. Místo 3900, nebo kolik. Tak uvidíme. Udělal jsem první bitku všechny tři. Teď to řeším. To v podstatě ani nevím, co mám. Jsem se na to, jsem dal druhou bitku, tam jsme prohráli totálně. Tak jsem vypl. Říkám se na to. Já mám ten hladu. Šup, šup. Co tam děláte tak dlouho? Prodejte, ne? Čína. Čínské knížky máme. Jedna dvacet. Tak, ryby. Máme je. Je tady. Někde tu je. Minus pět do prdele. No jasně, a je v tom prázdnu před náma, nebo... Čau, Monky, ahoj, ahoj. 310. Ale ne, tady ne, já chci tady. Vrm, vrm. Buďte mezi sedmi nejlepšími. No, dobrý, tenhle úkol máme. Dvakrát během dvakrát zkušeností a třikrát kritičák, ok. Dobrá teda, dobrá. Pokusíme se. Stříbrně nějakou 338. Jeden lajtík. Pětkrát devina. Nevím, jestli to se stínu. Projet. Jeď, necouvej ty kreténe pičo, tak seš kurva normální.
My jsme pěkným pručou. Víš, co dělat proti naštvanosti? Tak to nemám pár. Měl bys plavat, měl bys plavat, měl bys plavat, plavat, plavat. Když nevíš co, tak plav, plav. Nech toho. Dory. Já ráda plavu. Dory. A ten, kdo chce plout, tak děl na... Přestaň, nebo tuhle blbou melodii už nevyženu z hlavy. Promiň. A co tam vy dva čuráci čekáte na pozvání? Je tady. Někde tu je. No jasně, a je v tom prázdnu před náma, nebo... A ještě je pomalý střel nemůže? Kolik jsi jel, že? 3? To je timing, ty vole. Tahle prošla přímo skrz. Je tady. Někde tu je. No jasně, a je v tom prázdnu před náma, nebo až za ním? Ale mi prdel. Ještě jeden takový zásah a je po nich. Tak jsem najebaný. Je tady. Někde tu je. No jasně, to je v tom prázdnu před námi. Ano, jasně. Ztratili jsme spojení se všemi mimo naši oblasti. Jde, opiče s tou Martinou, ty sračko, ty vole. To je timing? Vole, jak jsem mota, jak jsem nadřity. Jak jsem narubaný. Co ty děláš, ty fíku? Kam chodíš? Ty vole, on chodí se žikma, jak ti... Běž do Panžábí, vole, však nemůž chodit. A jak on chodí, on najebaný je, ty vole. Prase žrele. Jaké měný čuráček, ty vole. Ty vole. Náma, nebo až za ní?
No jasně, a je v tom prázdno před náma, nebo... No pojď ty sračko, pojď! Emilek, pičo, 7 minut na jednu místečku. Pojďte se na Arindarom. Ty, musím najít ty hrnky. A zase nebyl hledat hrnky, vole. Měl jsem to hledat 20 minut a našel jsem dva, ty vole. Volné prostranství a zakrmděné terečka. Tak tam budeme najíždět jak čuráváci, ty vole. Jeden mám počkat, kde byl ten druhý? Ten druhý byl někde tady. To byl ten druhý. Ty vole, kde jsem našel ten druhý? Tohle, to je skleroza. No, měl za sebou, ne? V tom obchůdku. Ne, tady je druhý, tady je vlastně druhý. Co když to chci odstranit? No a teď můžu hledat tři. Ježíš Maria, teď to bude sranda. Ne, to může počkat. 15, dva. Pěkný. 3, 6, 7. To bych se eventuálně i trifil, ne? Počkat. To je ono? Aha, jo, to tam. Tomhle okruhu někde jsou ty hranky. Jo, mezi pětí, aha. Ale splnili jsme kdy ty čaky. Tak to je v pohodě. Takže ještě zkušenosti. Šestkrát hevina. Protože hra ví, že jezdím na levou stranu, tak mi to hodí úplně napravo. Dík. Tyhle, kde budou ty hrnky? Kříbek. No a zase budu trapit s těma hrnkama se skláníma tyhle. Chodím dobře teda, no, nikdy nepadí. Tohle to je kamen. Nevím, kam jde ta je strojka. U ní do piči, kokote. Někde tu je. No jasně, dobře. A je v tom prázdnu před náma, nebo až za ní? Tamhle okruhu někde, ty vole. Ne, to asi nebude, že ne? Někde to postracel šulin a já mám hledat hrnky, vole. No jasně, a je v tom prázdnu před náma, nebo... Jde oprdele s tou Artinou, ty čuráků! Panek. Čau, Lovťaku, ahoj. Akorát nesvítím. Ale svítím furt? Jak kde budou ty hrnky, ty vole? To je psa. Nic není. Nic není. Hrnky musím najít, no mám dva a ten zbytek nevím, dva si pamatuju. A ty tři jsem prostě nenašel. Je tady. Někde tu je. Jsem
musím tady se podívat do baráku. No jasně, a je máš v tom to tu, musí někde na okně. Náma, nebo až za ní. Já nevím, kde jsou ty rnky, vole. Máš tam... že se vůbec ptám, ty vole. Ztracené hrnky, doktor. Čic, ale už. Šupak. Kde jsi to ztratil, ty svinio? Kdo to má hledat? Je tady. Někde tu je. No jasně, a je v tom... To hledám znovu, ty vole, a... Jasně, a nespotnu, tak samozřejmě, pohoda, ne? Pohoda, jazz? A, mám další, dobré, dobré. Tak mám třetí. A mám čtvrtý. Ty vole, to bylo na jednom místečku dva, jo? Pěkné, ještě jeden. No jasně, a je v tom prázdnu před náma, nebo tak za ní? Asi mal prachu. Co, nedoletí, nedolítavají na bole? A no, pojď, že? Hm. Teďka tam bylo moc. A čím střelíš? Medvídkama. Jo, tak. Gumákama třeba. Druhý tak ty si žulím. Když gumákama. Co je, kluci? Postoj tam nechci. Petra. Musel v tom, ty vole, dobrý. Poslední hrně. Dingo šatta, pohoda. No to mi to není dělat, jen jak nebo, vole. To je město.
Já to mrdám, ty vole. Doměřujte tanky, to vám pomůže. No, koukám, no. Koukám, no. Pod přes, nedoletěla. Někam do prdele letí. Jo, je zas pod čarou, já potřebuji být paty. Třikrát hej vy? Třikrát laj to. A malý sráč. A taky ho máme. Úplně, ale se mi úplně nechce, no. Budou zase, tam bude zase nějaký čuráček. Český sraz z boku, doměřená rana, Tak mě se tím tedačkem mají dát, že mi střílet, ale říkám, prohrál jsem, vyhrál jsem, ale úplně díky nesem. Tak jsem ještě jednu tady za toho hra, myslím, že to, co mi se myslí. Mě to nějak dneska nebavilo, to tam to je večera. Je, ty máš tak, ten má takové štěstí. No jo, pojď ty, zakepně na kundo. Prázdnu před náma, taky agresivní dvojtek, to si myslí. Taky agresor. Bingoš, vole. Kurva, tak kde je ten popičený hrnek? Co pak, kamaráde? Už je sedm?
No jasně, a je v tom prázdnu před náma, nebo takhle? Že by tak někde schovaně dokladně vole taky opičený hrnekol. Kde si vole? Vlatá hrnek vole. Ne, střílej zbytečně, počkej, až přijdou trošku. Je tady, někde tu je. A mám tě. No jasně, a je v tom prázdnu před náma, nebo takhle? Ještě jeden takový zásah a je po ní. Vyřadili jsme je. To je nějaké lagy, ne? Dostali to. Prorovat. Nebudu mohlo prorovat. Jeden z našich pásů je snížený. Nemůžeme dál. Pás jsme spravili. Můžeme pokračovat. Čem? Počkej, vím. Co bys to zjistit, kde ten sráč? Počkej, vydrž, kamaráde. To letí moc. Nepomůžeme. Stěl ránu, nespotil se, takže fakt bude napravo.
Třetí je kde? Haló? Čiže si neřekním, že je to kurva nikde. Tak se nějak tím neumluvím. No jasně, a je v tom prázdnu před náma, nebo... Ještě jeden takový zásah a je po nich. Střelej, bizonte. Ty vole. Česka, pojď. Bizonte. Já jsem schválně čekal, že si tam dáš ten šestej. Já koukám jenom nějak blbě, vole, a nejde to. Stopět tisíc munice? Koupit husu za 23. Kalabna, no. Šlo by to otevřít třeba na jednou? Jednou. Všichni se trefujete, jo, jasné. Pojď, ještě jednu ránu. Najít si nebo pepnek. Pojď, Arta, pojď. Blbý úkol, ty vole, fakt blbý úkol, kurva. Co je, vole? Ne, nic, kluci? No jasně, a je v tom prázdnu před náma, nebo až za ně? Yeah. Škoda. Já bych vám tak rád pomohl, kluci, když... Jste je nechali trošku přijet.
Já nevím, ty vole. Já bych ti rád pomohl, ale to bys musel counout, kamo. A tohle už nemám HPčka, abych to projel. Tak jistě, samozřejmě. Vím, že máš hlad vole, ale tak teda mermek. No, jsi hrdina, pojď. Další hrdina. Ukaž, jak se hraje Evina? Jo, takhle, utíká se, aha. Ještě hrál, abych viděl, kde ten Hermek je. Není mezi kytkama hovenej. Ty kytkama, jo? Jak je utratit? Tak, na to nepotřebuji rady. Tak šup. To byly dva hrnky, jeden, dva. Náborový program. No, Kouba zase sám, no, co mám dělat? Když tu kluci nejsou, tak dělám aspoň ty úkoly, no. Tatine v práci asi a byte kluku taky, no, takže Vajsik je taky v práci, ten přijde později. No. Protože teď je Panžava. Hraje tankovce. Kdo to musí tát, ne? Tak, rozumím ti. Co tady smrdí? Si taky říkám, jako, že asi si sprdnul, nebo ne, si... Ne, tak, ne, to se mnoho zdá. Jak takhle. Nevím, kdo to je, dávek někde, nevím, kdo to je. Neznám ho, nevím, kdo to je. Já nechci hrát zase tak úplně s cizíma, takže... kluci přijdou, pak se připojí, že jo, to je jedno. Tak, prodejte to, ať můžu hrát dál. Ukaž, kolik mám ještě. Ještě dvě. Teď já nevím, kdo to je. Já se tam nebudu nikomu psát takhle, že jo. Tak vy ho můžete znát, to je jedno. Tak budu rozjíždět něco někomu někde, kam, nevím. Nejtajemnější les. Říkám, je to jako jedno, tak jestli tu kluci přijdou, pak budou chtít hrát, tak ať hrajou, že jo, jako, ale já tu nechci pozývat dalšího, když tu mám prostě takhle nějak a budu to rozřížet znovu s někým někde, mě se to fakt nechce dělat. Jsem to rozjel s Martinem jednou, Martina teď hraje s Elčou, já znovu potom budou a fakt to rozřížet, to už nechci. Tak, kde to vás ne, šup šup?
Jo, třeba s Vajsíkem někde, jak on bude chtít dát svůj save, nebo takhle, jo, ale s nikým takovým ne, asi už. Zničte 5 a zničte Můžu 5. zapnout, to si můžu zapnout tanky, já můžu hrát tanky. A ještě jednou v první Tohle pětce, hodně že? není do Je. prdele, ten posraný rnek. Kurva, kde to hledat, ty vole? Tak, kde to vážné? To je co? Válečný genius. Tak, určitě. Jedným zasraným úkolem, ty vole, se tu budu srat 2 roky. Píče. A to tu kurva nikde není. Měl to kolem baraku. Tady už není třetí třeba nohou nějaký. Nevím, ty vole. Kdo si nejsem jistý, Chlapče, kde jsi to jestli tam kurva svým. ztratil ty hrnky? Projedík. Karečko za kempinem hlaně? To A jak chceš? to hledal, jak... Já říkám, mě to nezajímá, jako. Rozstřelil ten... Ještě nehledal asi. Jestli se na druhém městečku... Zas, ty vole! Nikdo na, kurva na tom prostředku do piči! Tak mi vlastně byl za jinou kámo. Uj! Běž do prdele! To je Martin nějaká panžala, nebo kdo to je? Martina, to je kdo, jako to týka? Jako kdyby do mě nějak jel, tak mu řeknu, že piču, mě je to jedno, já se s každým bavím stejně, že jo, mě to je ukradeno. Mě naseda, tak ho pošlu do piče, klid, že jo. Jo, no, klidně můžeš, mě je to jedno.
Já ty lidi, jako mě ti ostatní lidi nezajímají, že jo? Mě to je fakt jedno, ať si každý dělá, co chce. Nevím, kdo to je. Jestli protivnej, není protivnej. Fakt je to jedno. Kurva, kde je ten rnek? To já fakt ten dopíče rnek nenajdu. Jeden vypíčený hrnek. A je mi to jasné. Když nechceš, tak nechceš. Panžo. Dostali to. Je tady. Někde tu je. No jasně, je v tom prázdnu před náma. Jan, Martin, Martina si hraje? No, já nevím, stream ušuje. Jde mi tak, to taky, ano. Můžu jenom to jít, tak. Jo, jasně. Martiny, já nevím, kdy chodíš do práce, kdy to tam máš, kdy nemáš, já to nevím. Dívej se, ve středu jdeme do Polska, Martina. Maťo, jedeme do Polska, tak se nějak třeba domluvit. Počkej, tak co děláš, kurva, kokot? Když tak lidi na Discord, jestli to, jestli chceš nějak dokud to... Sorry. Moje chyba. Už jsem koupal několikrát. Pozor, Panžávi. Čau, Martio, čau. No dívej, jedu ve středu, jedeme do Polska, tak se nějak můžeme dohodnout. Řeknu, až mi přijde vejpata. Dobře, takže... Jestli pojedu ještě potom dál, tak tím pak bych tam lze jedno, to je teda... Uvidíme, já mě bych měl přijít do pátku vejpata, pak můžu teprve... Jasně, Martio, já se nevěděl. No, protože jedna známa s náma chce jet a ona říkala, že chce cigarety. Takže říkala, že to... No a kam už to dělal to celý zprávy, jsem se ptal, kolik teda můžu převést, tam říkal, že na osobu 800 cigaret, takže to jsou kolik 4 kartony. A tabaku asi kilo, takže úplně na pohodu. Takže jsem se ptal, kdyby na Urmě někdo zastavil, víš? Takže to tak ty kilo nevezeš. Oh, dobrý pohoda. Kolik 60 gramů, takže to je v pohodě. Jo, je, no, právě já jsem se optal, ať nemám problém nějaký, jestli to je půl kila nebo kolik. A to vás klidně, to je v pohodě, no. Říkám, bo včera jsme byli s Tomášem hrát karty, víš. Takže on, jsem se tam ještě pak Tomáše ptal ještě jednou, ať něco neposedu, kdyby náhodou vstali celníci. On nezjí, tady on teď lídá v Polsku právě. Jezdí do Polska dost často, takže... Tam jsou na těch hranicách, takže ho tam možná uvidím aj. A tak víš, co, lepší to vědět, než nevědět. To bylo. Tak je stější. Ale my jako vezeme vždycky 2-3 kartony maximálně, nebo ty cigarety, ten tabak, co jsem ti vzal. Kurva, já fakt nevím, do piči, kde je ten mrnek. Já jsem právě nevěděl, když do práce, víš, takže říkám, streamošuješ. Nebo já už jsem se už z práce, aj víš, je třeba na kompu si na času. Ale to ještě brzo. Kdybych šel do práce brzo, tak jdu ve 3. Jo, tak já ti. Ale s paní nejsem domluvený dneska, takže. Jo. A kolik máš, 12 nebo si jas dlouho? 12. Já nevím, kde ten koup. Ale v noci čas skoro nespal, takže to bude zajímavý. Jak to, starosti? No, nemohl jsem spát.
Včera taky ne, jak si... Nebo já jsem spíš usnul, jak jsem přišel z karet, ale mi bylo strašně špatně, mě bylo hodně blbě. Mě bylo hodně špatně a říkám, kurva, musím si lehnout, no, já jsem si lehnout. Dáš kredity za bytu? Tak jsem vstal, hral jsem chvilku. No, dejme tomu. Koukal jsem na videjka, na filmy. To piče, mě už to nebaví hledat ten pojebaný rnek. A pak nemůžu najít. Ale druťav. Nemám. Proč to nevíš, když se tak rozčíluješ u toho? Čiže já si taky říkám, druhý tak jaký vždycky člověček bez nervů, jako že ne, žádný nerv. To právě, já to u něj neznám, ty vole, jako že by se takhle rozčiloval, ty vole. Se to naučil ode mě asi. Já jsem furt hodný. Hej, počkej, ale jak si dá dva pivečky, kamo, to je agresor. Ne, vole, vůbec. Druhý čas, kdyby byl každý takovej jako ty, víš, jaký by byl klid na světě, ty vole. Když jsme si dali přes hubu hned. To je fičus. I jsme si dali dobře. Jako už jsem tu slyšel nějaký, o nějakých streamerech, že se tu chcou rvat, vole, že chci dělat Clash of the Stars do piči. Tak jako to, okay. Když to rozjet bombice, jestli chceš. A ti lidi taky streamují tanky, takže jsou trošku agresivní. Jestli chceš streamovat, tak jako chceš jít Clash of the Stars, napiš Tomášovi Lesimu, vole. Tam čau Tome, kamarád z Karviny ti píše, tady mám dva typky do Clashe. Hele, kolem 7 budeme zase na medigu, jestli chceš s námi. A slyšeli jsme slovo boží, amen. Tak ty panžavo, čau. Jaj von, ty vole. Jaj von. Zelčou potom budete hrát? No, zelčou, ale... Tak všichni jete na tu jednu stranu do píči zase, kurva. My budeme jenom chodit a lovit a dělat úkoly a takový píčoviny. Ona si bude jako stavět. Ona si bude stavět, jo? Ona už to má vymýšlet. Takže ještě ani za 14 dní nebude mít postavený barák, jo? Takhle. Já jsem ti dneska nerozuměl, co jsi teď řekl jako vůbec. Povol studi, teda povol. Nevím, já musím povolit ty zabity v té prdeli, co mám teď, kamo, a možná to pochopím, jako ještě jednou. A jednou a pomalej, jo. Piči. To bude prdel, ty vole. No nevím. Ano, zase kolem 7, jo. Já právě nevím, jestli nebudu hrát tanky zase. Jako... No, přijdeš potom. Vidíš to, no. No, nevím. Dobře, je triskač, vole. Ty vole, to další baba bude drezurovat mě, ne, kamo, nechci. Ty vole, mě bude buzerovat taky, ty vole, já to nejsem... Tebe může, ty jsi její manžel, tebe ať buzeruje, vole. Ona si to peníze dovolí. Já tě neznám, že ona si to peníze dovolí. Tak ona je ke mně hodná, tak je to na druhou stranu. Ona je hodná ke každému, jenom ne ke mně. Tak ti třeba, ty kuro. Ona je hodná ke každému. Ahoj, Helenko, to neslyší, ty vole, doufám, že to neslyší. Taky karate bys dostal, to je kamo. Ty už by si za ní nevrstli, vole, jsi to balovou nohu, co máš, ty piče. Budeš tím večer něco dělat, vole, hýbat se srandovně, ale to asi už nebude, vole, možné. Do piče, zrnke, maj! Myslíš jako ty nesmyslný pohyby, jo? No, ty srandovní pohyby, to se občas dělají, občas, ale... Dělají loutky. Ty máš praxi, že? Ty jsi teď tu loutku prodal, ne, pičo? Ne. Tak já jsem doma sám. Jo, tak ty si hraj sám, no to mi jasné. Jedině, že hej, dá jsem ti, kámo, teď si ti naložil také bombice, že už můžeš linout Discord. Tři monkey zbytečné. Ano, že jo, ty to je dobrý. My už to necháváme těm vladej, my už jsme dneska přes ty ledničky. Jo, tak, já takhle, přes ledničky. Bílej sex, no. Večer jsem se tam šel podívat, ty vole, a nic tam nebylo, tak jsem šel spát. Máme narvanou lednici, ty vole, ale nic tam není, ty vole. Co nejlepší, že ty máš narvanou lednici a když chceš něco dobrého, tak tam to dobré tam není právě. To je mám no, já tak. No, přesně ono, ano. Tohle mám takhle přesně nějaká. Přesně tak. Zrovna to, na co by si zdřel, tak tam není, ty vole. Tak, tak. Hovno. To taky. Jdi, jak si pomožte mi, kurva, do toho hrál, já potřebuji ten hrnek najít poslední. Ty vole, to Povka nemůže najít hrnek. Už jsem našel dva, co tady byly schované, ale ten jeden jediný vůbec nevím, kde je, ty vole. Běhám tu jak šulin do kola, vole, a nemůžu to najít.
aspoň jeden nějak jediný vyháš, no. Nekrať, prosím tě, jo. Nekrať, no kradl jsem, kradl ani domě kytl zatím, už jsem kradl i ze kytlu. Ale jenom večer, jenom večer, už se bojím krást souzem. Vidět reputaci, ty šulin. Co, to je 777. No, reputaci, dělej. 777 do plusu, kam, co si myslíš? Ty vole, Boeing, hele. No, co si myslíš? Ty vole. Co tam moje slepička, tam? Já nevím, já jsem vylezl z vesnice a hledat dělám koli, takže hledám ten posraný kurva. Jestli už je hotové, jestli už jsou zvířata, protože jsem koukal, jestli tam něco dělali s bajsíkem se zvířatama. Máme zatím na slepice, můžeme mít, no, nic víc. Tak, když taky hoďte do toho, protože ona je lepší, ona má trojku na ten chov, mám takový dojem. Jo, jako klidně to pak přehladím, nebo jak přijdeš, pak si to přehladíš to jedno, ale mě jde spíš o to, že já potřebuju ten popičený kurva, vrnek. Jeden jediný vrnek. Skončí sezóna, vole, a já ten úkol neudělám, zase to posere, vole. Nebuď na nás prostej, ty vole. To budu nejvíc prostější. Už jsem nasraný sám na sebe, že to nemůžu najít, tak. Vole. To tě tak vole, hodně, co si ten dneska ty streameři dovolil, ty vole, ne, ne, opravdu, čau, čau. Neskutečný. Neskutečný, ty vole, prostě. Asi půjdu za tým dávkem nebo pavkem, nebo jak se jmenoval si zahrad. Ha, tak si to užij. Já mám vyslovně úplně alergii, ty vole. Já ho neznám. Mě... Averzi, alergii, všechno, co existuje, ty vole. Tak to je... Takový... Teď nebudu to komentovat. Je to jasné, máš s ním špatnou zkušenost. Dobré. No jasný, to je jenom já. Bohužel jsem se musel podvolit. Ty taky? No... No víš, kamo, já jsem ten hrnek našel večer, Jak mám teďka problém s tím Fisherem, tak jsem zkusil... mu napsat, jestli náhodou neví co a jak, jestli se mu to taky nedělalo. A bohužel neví, no. Kouknu se na video, co jsem mu... Mohl být vždycky hovno, prosím tě, no dělat zase pokrát. Poslal, no, takže... To si myslím, ale, víš, každému jsem říkal, kdo ho znal, dejte se na něj bacha, jaký je, jsem jim řekl, už jak jsem byl největší debil, jo, a dneska všichni. My to potvrdili, no, tak. Tak já jsem měl zkušenost s jedním takovým začínajícím panem. No tak on není začínající zrovna, už on streamuje díl jak já. No tak já nevím, ta panžava taky ryba streamoval díl jak já, jak se povede pičus. A řeknu to otevření, že je pičus. Protože je. Tak ti to řeknu jinak. Tak ryba je zlatý oproti němu. Ale kurva, zlatý. Když se povede... No to opravdu. To mi se váží. Jako nutící, on něco udělal, třeba pustím si, já jsem tak dokonalej, ty pičo, pustím si tam takový ten, já mám plně na to averzi, vole, když to někdo dělal. Že on něco dokázal, má tam jedno člověka a hurá, já jsem tak dobrej. No dobré, no, tak si dobrej. Mluvíš si sám pro sebe, pičo. Dala. Ne, já jsem na to averzi. A na něho už taky, protože jsem tam napsal do Valheimu, vole, mi zabanoval ještě jednou kokot. No, nebyl špatný davek, ale potom mu nějak jedlo, ty vole. Nevím, co se mu stalo. Ohej nás čistí. A najednou prostě se začal chovat jak píča. Hm, to tak jen. Trivina mrtky. Obovo, polivka. Hřib, bedla, vysok. Ale, to chce hřibky tady, panžava, úplně. To jdu koho na peníze, jo. Nic kluci, já se s vámi rozloučím. Martin, nejste, já ti to utíká, čus. Jo, jsem se lekla. To? To se lekla, že chceš jít se mnou. Co se má infarkt? Počkej, jako, řekni radši, že nevím, jestli budu adaptivní na její medival, že nechci spát pod stromem, jako. Dolky se bojí, protože bude spát pod stromem, že ty baráky nepostavíš ani do 14 dní. Ty debile, co jsi to řekl, piči? Ej, chuj. Jo. Ty, jak mi naložil. Tak počkej, ty vole, ty si chceš naplánovat ve příci a já to mám stavit? No teď jsem říkal, já jsem ta šéfova. Ty seš ten můj dělník, ne? Jo, takhle. Káno, tak to tady. Ne, to já jsem tady. Říkal, že tebe buzerovat nebude, ona bude buzerovat mě. Super, taky třeba je, tak já tam nejdu. Říkal, že ona nebude buzerovat tebe, ona bude buzerovat mě. To je dobře, taky třeba. Tak si už to říkám pořád. Ženou, vole. Já se nedovolím. A my jsi poslední? Ne, on bude dohodnej.
Jo, ty prý budeš ten hodnej. Ježišmar, tak... tak počkej, tak já budu... Martin, my tě budeme dresurovat. My se na tebe budeme dívat v terénu. Ty si dělat, co chce. Vlastně. Jo, ty si prý budeš moc dělat, co chceš. Já takhle, aha. Dobré věc. Proč já nemám taky privilegii, jo? To ty si myslíš jako. Ale nebudeš mi v té hře schvalovat ještě ženskou, jako, kterou se tam můžu vzít. To co si myslíš? Já ti řeknu, jaký musí mít ty... Parametry. Parametry. Proporce. 90, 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 90
Už nemám. A bývám, ale jo. Nejprý už nemám, jak to řekla. Je to takové, jak se pamatuji. Počkej, ale jak už máš 90. Martin, prosím tě, kdo měl těch 90 nebo 60? Já ne, podívám. Ale a tak ty jsi říkal, ty jsi měl taky hezké parametry byli, ale tak jako ten spodek jak 20, 15... Ale čo mám fakt jen vhodnou tam, ten... Ty jsi taky mám úplně určitě, když jsem tě pozdělal. Díváte. Jsi tady s těma dvouma trátorkama. Pusí mě, kokoté, čuráku. Řekněme to takhle, tak ty jsi zkazil. Debente, pičo. Já jsem jí zkazil. Ty jsi dojbal tu postavu. Banda čuráku, ty vole. Ona sama. Jo, tak babich, co dneska chcou. Jsme říkali, Buďa nebo, vždycky z toho bylo nebo. My jsme nechtěli děti už. Jo, takhle prý Buďa nebo. Oni jsou tady jenom proto, že tady jsou. Tak to je dobrý, teda tuto ty píčo. My jsi ksik ten měli. Ještě já to nemůžu, jsem se stačila otřít dvou. Ale bych podvázaná, tak už tady máme mateřskou školku, ty vole. No to by byla Martinova jedenáctka, vole. To si no to by bylo. To by bylo. Martin zobit majitky. Za to třídní důdku, no. Jde s tebou. Můžeš jít třeba do prdele, ty čudáků, kurva. Ne, to dostalo za dvou. Koukám tuhle bytu, ne? To teďko dopsali známky, to tam nebylo. Já jsem koukal na tím letě jeden na Žákovsku a nebylo to tam. Pětkrát krtek, dobré no, super, zahral jsem si. To bys byla hodná. A věk ty svačiny. V obě taky. A něco dobrýho. A něco dobrýho. Já ne. Jak já bych mohl být náročný? A pojedete třeba kluci? Bude vám vás tady držet jeden tank, ty vole. Ty jsi měl obě ve škole. O toho tě platím. Jak se ti dělá pochody nejlepší, to je jednoduché. No jsou, to tady můžu být škole, nebude v tom školu těch nastavit. Já nám. 12 pochodní to chceš, česká pochody, kde se to volá? Dungoland, bo mi ho zase tyhle rozbijou. Kolik máme? 40? Já si zakázku nerozjedne dojedu, jenom ty mamonky, no. Dneska jsme z toho moc nestihli, ale... Myslím, že to najdu přes VTCčku. Čeká. Máme? Využity? Máme využity. Je tak jednoduchou pochodení, nevím, co to je, motiky. Se nějaký novinky tam přidávali určitě do toho vzpůsobeního... Úkoly splněný. Trker jsem pět, ty vole. A počkat, už jsem to řešil. A si začnu zase lítat, tak se dělá. Chceš lítat? A tě to nebaví, nebo co? Nic mě nebaví. Jsme možná přehraní, víš, jo? Dělá svoje Martine. Já ty vypínám počítač, ty vole, v 7 hodin. Nemocné. Čas jsem se lehnout. Ten čas nepustil ani stream, ty vole. Tak já jsem byl hrát karty, no, já jsem tu nebyl. Ale jo. Já jsem bohužel jenom ráno, když jsme hrali s Vajsíkem a Ferry. Bylo to úplně špatný. A říkám, já jdu pak hrát ty karty a vyhrál jsem na 20 korun, ty vole, my hrajeme. Koupil jsem pici. Říkám, s klukama jsem se dlouho neviděl, říkám, na Narsky se mě nepozval, protože Martin měl korunu, víš, kamož měl korunu. A říkám, prý, vole, na to dneska. Já to oslavíme, ne, říkám, tak jebat na to, koupím tři pici, aspoň jako tak. Jako na posazení, jako po tři pici, najedli jsme se, poklapu si rýba, standard, dobře bylo. A třeba to jsem dobar, víš jak.
Už budu prázdný. Já bych hrál ještě tu, ale já jsem to ban. Jsem na řadě. Tak kecej, konečně. Na půl hodiny jenom, ale.